Dnes si ukážeme program, kterým vytvoříme jednoduché flash animace. Program se jmenuje JumpWell 5.0.5. Pro spuštění programu je nutné mít nainstalovanou Javu a program se spouští pomocí run.bat. Program je v angličtině. Do programu můžeme vložit obrázek, můžeme vložit text, různé tvary, tlačítko. My vložíme text. Tento text nahradíme vlastním textem. Nastavíme velikost, tučnost, barvu a klikneme na tlačítko OK. Vytvoříme animaci, kdy v určitý časový úsek bude text viděn a v určitý časový úsek text skrytý. Takže klikneme v časové ose na tlačítku a klikneme na ikonu Show Hide. Text zmizel a když klikneme znova, text se zobrazí. Navíc se zde zobrazí ikona obrázku. Klikneme na tlačítku a opět na ikonu Show Hide. Text zmizí, klikneme na třicítku a opět Show Hide. Zobrazí se text a znova a zmizí. Je zde ikona 0. Klikneme na 40. Zobrazí se text a na 50. Opět se text zobrazí. Klikneme na 0 a přehrajeme si animaci. Přidáme internetový odkaz a to tak, že klikneme na ikonu Add programmatet co má. Klikneme na tlačítko Link to the HTML page a zadáme odkaz Klikneme na tlačítko OK. Uložíme animaci tak, že menu File vybereme buď Create Modify a HTML File, anebo Import Export a Export Animation Macromedia Flash Format. Klikneme na Create HTML Page. Save. Nejdříve uložíme jako interní soubor JumpWell. Takže pro pozdější úpravu. Klikneme na tlačítko Uložit a zde zadáme internetovou stránku a to s koncovkou. Koncovka se musí vždy psát. Klikneme na tlačítko Uložit a zde můžeme prohlídnout stránku. Klikneme a odkaz nás přenese na stránku.